Karel Vejmilka, první zápas od 26. prosince, hned se vám zkazil takhle po 25 sekundách, z jaké situace to vyplynulo? Vyplynulo to ze situace, kdy Litvínov na nás hnedka lítl, měl tam první šanci v pásmu, odrazilo se to k ním zase zpět do rohu a jejich hráč to dával naslepo na hráče mezi kruhama, ten už to vystřelil jenom po ledě a někde mi to tam propadlo, takže takový rychlej gól bohužel pro nás a trošku nám to svázalo ruce a měli jsme pak problém se z toho vyhrabat, ale od druhé třetiny už se nám to zlepšilo ta hra a začali jsme víc bojovat, nebáli jsme se tolik a už ta hra vypadala líp, ale bohužel se nám nepodařil dát ani gól a neměli jsme ani to pověstný štěstí, takže je to velká škoda. No. Jak vy konkrétně se vypořádáváte s těmi rychlými brankami? Jste schopni to rychle hodit za hlavu, nebo je to pro vás těžší? Tak já to musím rychle hodit za hlavu, abych se soustředil na další střely a musím chytat dál stejně a prostě musím na tím moc přemýšlet. No. Dneska se nedařilo ani v útočné fázi, proti Liberci se Dukla neprosadila už 120 minut. Přidá to trochu té vaší situaci v bráně, že se vám chytá třeba hůř? Ne, tak já se soustředím na svůj výkon, snažím se prostě nepustit gól, to je moje práce a prostě doufám, že kluci tam něco doklepnou. Dneska se to bohužel nepodařilo, Liberec hrál houževnatě a zezadu měl to všechno pohlídaný, takže bohužel pro nás tam nic nepadlo a musíme prostě do dalších zápasů jít s tím, že se budeme tlačit víc do brány a prostě vytvořit si víc šancí. Dva góly dnes padly z holí obránců Liberce. Bylo to něco, co vás překvapilo? Ne, tak tohle já nevnímám. Prostě střela jako střela, jedno, jestli je to obránce nebo útočník. A tohle jsem ani nevnímal, takže rozhodně je to jedno. Byl to dnes zápas těch dvou náhodných situací, nebo v tom bylo něco víc? Tak rozhodně náhodné situace to nebyly, byly to situace po našich chybách, kdy prostě jsme neměli pohlídaný hráče, kteří pak stříleli a prostě je to hokej a je to prostě sport chyb, takže prostě ty góly padají vždycky po chybách a prostě dneska jsme jich udělali víc my a bohužel se nám nepodařilo ani jednu tu chybu soupeře využít. No.